Ribeiro ou Conselhos? Os que nós temos melhor, Conselhos, a Aldeia, a Portal, a Portal, a Cidade de Zerinha, a Estrutura e a Coreia de Assis, a Coreia de Assis, a Coreia de Assis. Há de estar na terra com o Júlio. Tak ještě, jestli má někdo k těm rozpočtovým opatřením něco? Nikoho nevidím, takže já poprosím o usnesení pana předsedu návrhové komise. Návrh usnesení číslo 3. Zastupitelstva města Hořovice podle paragrafu 84 písmeno 2. B. Bere na vědomí rozpočtové opatření číslo 10 ke schválenému rozpočtu města Hořovice na rok 2018 ve znění rozpočtového opatření číslo 9, schvaluje rozpočtové opatření číslo 1 ke schválenému rozpočtu města Hořovice na rok 2019. Já děkuji za návrh, kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji, návrh byl přijat. Takže tím pádem máme vyřešeny body 3 a 4 a dostáváme se k bodu číslo 5, schválení a neschválení poskytnutých dotací jednotlivým žadatelům, schválení uzavření veřejnoprávních smluv a pověření starosti i podpisů. Tady úvodem řeknu, že rada neprovedla žádnou změnu v přidělení těch dotací, těch částek, které navrhla komise, která byla jmenována zastupitelstvem. Takže tak, jak byli všichni členové té komise schváleni zastupitelstvem, tak se samozřejmě v rámci té komise zhostili své úlohy a rada respektovala názor této komise. Tolik asi úvodem a samozřejmě rozprava. Prosím, paní kolegyně Veverková. Já se chtěla zeptat, pane starosto, bude se hlasovat o obou návrzích současně, to znamená jak pro sport a jak pro sociální oblast, anebo to budete dělit. Já jenom, jestli se bude hlasovat současně, tak samozřejmě nebudu blokovat kvůli tomu, že schvaluju to, co jsme navrhli, to znamená dotace v sociální oblasti. Ale mám výhrady kvůli tomu, že se do sportu přidává 150 tisíc a řeknu vám proč. My jsme dostali taky nějakou částku a taky se nám nelíbila. Zdála se nám byla nižší, než byla loni a nelíbila se nám. A my jsme také žádali o to, protože některým těm organizacím, které se starají o nemocní lidi a pečou o handicapovaní, jsme museli dát úplně směšné částky. Ale dodržovali jsme. Kdo se přihlásil pozdě, vypad. Kdo prostě dodrželi jsme lajnu, protože nám bylo řečeno, že rozpočty peníze nejsou. A teďka se najšlo 150 tisíc prostor. Já nechci vůbec tady jako rozporovat, že sport je potřeba, že mi to peníze přeju a že mi nechci dát. Ale vadí mě ten nestejný přístup k těm lidem, kteří nejsou zdraví a potřebují nějakou péči. A to já teda jako osobně cítím hrozně důležitý. A pak těm, kteří jsou zdraví a mohou si svým způsobem i nějakými svými vlastními prostředky pomoct. Tak já bych se docela přimlouvala za to, možná se nebudu jediná, kdybychom mohli odhlasovat ty dvě dotace odlišně. Návrh usnesení, tady máme oboje ty dotace dohromady. Takže v tom případě se s tím bude muset nějak poprat pan kolega předseda návrhové komise. Pan kolega Trojan se hlásí, možná, že když by se to rozdělili, tak by hlasovali jako teda třikrát i o tom neudělení, aby to teda nebylo nějaký. Hlasovat to. Příhoze číslo 1, hlasovat o příhoze číslo 2, hlasovat o příhoze číslo 3. No, bohužel nemáme ty cíle jako takový, ale nicméně já to spolehnosti, že to dáme dohromady, je to krásně moc pomůže. Tak, prosím, paní komisně, místostarostka. Tak, jenom já si teda pomýšlím, ale já mám stejný názor jako to, kdyby se na to oblastnilo opravdu v příštím období přihlédnout. Já bych se spíš chtěla zeptat těch, kteří
Hrib, a to si byl asi ty Petře, kteří rozhodovali o těch návrzích, tak by se jenom chtěla jako k dovysvětlení, jako jo, aby se to nebrali zase vrbezli. Asociace turistických družinů mládeže Střelka Komárov. Jakou souvislost to má s Hořovicemi? To je jedno. Druhý je Jiří Zíka, tedy Sovíkovu Hořovice. Já jsem se informovala, že má hodně, jako, má velkou základnu mládeže, dětí, ale částka 56 tisíc, na to, že to je poprvé žádající, mi docela přišla adekvátní. A pak jsem se chtěla zeptat ještě na kinokulický klub Hořovice, 27 tisíc. Co je po provozní činnosti organizace? Protože v době, kdy jsme o tom rozhodovali my, tak ty provozní činnosti bylo taky třeba areál zekání trávy. A to tato věc, oni mají normálně většině ve smoutě, že takhle mají jejich konat. Jsem se tam chtěla vidět do vysvětlení. No já myslím, že jste byl teď v té komisi do toho. No mimo jiné, tak já můžu samozřejmě. Tak jako to já jenom to řeknu, můžu si na kolegy, nebo vážně. Děkuji. Tak já měl pocit, že to teda bylo mířené přímo. Tak pořádku, tak mimo asi kolegu, který mě doplní, co se týče těch jednotlivých institucí nebo zájmových družů sportovních, my jsme dostali nějaké podkladové materiály k tomu. To znamená, že jsme tam měli v zásadě počet dětí, klubů, soutěží, družstev a tak dále. Vytvořil se tam jakýsi algoritmus, když to řeknu, na přidělení určité částky a ten se potom na základě toho množstevního jaksi přerozdělování nebo rozdělování buď zvyšoval nebo snižoval podle toho, kolik té celkové částce zůstávalo pro to rozdělení. To znamená, že v zásadě ta část zhruba 2 milionů, jestli si dobře vzpomínám, se rozdělovala mezi asi 32 nebo 34 zájmových 32 zájmových a sportovních organizací. A to tak, aby všichni nějakým způsobem dostali část, protože je to dotace, slovo dotace přispět, přispívat, to znamená částečně hradit nějaký provoz, soutěže a tak dále, ceny. Tak, aby se dostalo v podstatě co možná nejvíce na každé s tím, že to má nějakou souvislost s městem Hořovice, to znamená, teda ptala se konkrétně na ten Komárov, tak tam se úplně přiznám, já předpokládám, že to je turistický podíl, kde budou asi i hořovické děti, předpokládám, že Radek se toho asi ujme. Já můžu třeba říct za ten tenisový podíl, jestli si dobře vzpomínám, bylo tam přes 100 dětí, velká část těch dětí je právě hořovických, nějakým způsobem se jim tam věnují. Považovali jsme za vhodné jim určitou část dát, ne samozřejmě celou, protože ta částka, si dobře vzpomínám, byla nastavená někde kolem 120 tisíc, čili není to ani polovina. Nicméně jsme se domnívali, že přispět takovéhle organizace k tomu, aby vedla hořovické, převážně hořovické děti a blízké okolí ke sportu, který jsou, bylo na nejvíc vhodné. Takže to je první věc. A ještě se stalo prosím tě na kinologii. Tak to bylo asi úplně to samé. Máme pocit, že pejskařů je v Hořovicích poměrně dost. Chceme, aby kinologický, nevím teďka, jestli to svaz nebo oddíl nějakým způsobem provoval. Sám si mám, leč nejsem členem kinologického oddílu Hořovice, ale i tak si myslím, že tam ta částka taky byla tím způsobem zásadně ponížena. Čili my se domníváme, že všechno v podstatě to, co tam bylo, jaksi odsouhlaseno, přispívá k tomu, aby ty organizace při své zájmové činnosti s hořovickými občany nebo blízké okolí skutečně mohly provozovat. A tu malou část, kterou přispíváme jako to dotací, tak aby obdrželi a ta jejich činnost byla v zásadě. Já to tady nechci obhajovat, to je snad úplně každému jasný, co to jsou dotace a co to je přerozdělení, ale možná všichni kolegové tady jsou minimálně další dva, tři, kteří tam byli. Snad si myslím, že jsme to nastavili spravedlivě a jelo se podle skutečně určitého klíče a doufám, že jsme nikomu neublížili nebo zase nikoho naopak nějakým způsobem neocenili víc, než by možná bylo závod. Tak asi k tomu pouze takhle.